Dámy a pánové, v tomhle videu budu relaxovat. Kámo, ale už! Budu nacházet svůj vnitřní mír. Ne! Ne, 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 ne! Zatímco budu provozovat svůj oblíbený sport. Co by se mohlo stát? Jedna ruka před druhou a jdeme nahoru. Musíme se dostat tam, kde jsme posledně skončili a ideálně ještě dál. Moje zápěstí je odpočatý, moje vůle nezlomná. Dneska to vylezem až nahoru, možná. OK, to bylo rychlý. Nevadí, kámo. Nevadí, to je... Přímě důležitý je pozitivní přístup. Tak, jedno dino hodíme. Easy peasy. Je mi jasný, že hejtři budou psát, že mě tahle hra psychicky zlomí, ale kámo, já jsem neporazitelný. Nikdy nepodceňujte sílu upoceného no-lifera v jeho vlastním prostředí. A doopravdy jsem upocený, protože doma máme rozbitý topení, respektive nefunguje jeho ovládání, takže mi to tady pořád topí na 24 stupňů. Chyť se... No dobrý. Ani jsem nedopověděl o svém rozbitém topení, ale kámo, musíme se na to koukat z té pozitivní stránky. Našel jsem nový způsob, jak spadnout. Takhle jsem ještě nespadl, takže dobrý. Pojď, držím si pozitivní náhled, kámo, na věc, jo. OK, jemu to prostě uklouzlo, kámo. On se ještě zahřívá. On nemá ještě svaly úplně jakoby provozu úplně. Ale už se tam dostáváme, kámo. Už se tam dostáváme upřímně. Každopádně, kde jsem to byl, jo. Jsem upocený, protože mi to tady permanentně topí na 24 stupňů a nemůžu s tím absolutně nic udělat. A majitel bytu to odmítá řešit. Kvůli tomu platím absurdní peníze za topení. Permanentně větrám. Je to fakt hloupý. Já, kámo, já se za to až trošku stydím, se k tomu přiznávám, protože vím, že je to velmi neekologické. Logické, ale zase na druhou stranu mám telefon, kámo. Jo, to znamená, že podporuji emise víc než... No, mám auto dokonce, jo. To prostě nemůžeme... Všechno je tak jako relativní, tady to vole, OK, to není dobrý, ale dobře. Mně přijde, že to stížili, nebo je to tady kdyby víc kluský. Já jsem na těch částech jsem předtím nepadal, ale možná jsem jenom prostě přidrzlej, že jsem už jako to občas v životě v něčem začnete být trochu dobrý, ale ve skutečnosti v tom začnete být horší, protože si víc věříte a méně dáváte pozor, méně se soustředíte, ztratíte focus. A to nikdy není dobrý, to je věc, která vás může pekelně kousnout do zadku. Kámo, ale už! To už je třeba po šestý, jak můžu failovat tuhle... Zen. Zen, kámo. Jsem vyčilovaný. Každopádně teď přichází konečně moje oblíbená část. Koukejte, jak to lednu na první pokus. OK, skoro. Druhý první pokus. Easy. OK, tato část mě trochu frustruje. Trochu děsí. Jsem tak trochu zároveň zapomněl, jak se dělá. Ale mám pocit, že tady dokážu dosáhnout. Yes. Teď vysoký, levej. Easy. OK, teď nevymyšlel žádný kraviny. Šáhni na klacek, trošku za ní potaháš, to je dobrý, hejbe se, to vůbec nevadí. Je naštěstí pořádně suchej a tvrdej. Tak, teď se musíme spustit dolů. Aha. Jak nic, kámo, jak nic. Je to velmi jednoduchý proces tohle. Dobrý je, že tady nemůžu úplně dělat dynamický pohyby, nebo aspoň se na ně necítím. Tak, teďko tady po kládě přeručkujeme. Já přemýšlím, byl jsem tady na tom místě vůbec, jestli jo, tak si to asi nepamatuju, kámo. Teď tím zenem, který v sobě teďko mám, OK. Já nebej takhle vyčilený, tak si nemyslím, že bych to měl šanci dát. OK, pomaličku přeručkujeme a teď musíme získat tu pomocnou ruku tam nahoře. Opla! Děkuji, děkuji. Vylezu ti po ksichtě, doufám, že ti to nevadí, šáhnu ti na prdel. No a dámy a pánové, někam se dostáváme. Tohle je celkem zajímavý nějaký antický Řecko. Tady jsou pohyblivé věci, nádhera, tak to čapneme. A jdeme do koupelny, to je teda velmi luxusní koupelna. Kámo, tomu říkám progres. Jeboj, můžeme líst i tady po těch, ne, to je za náma. Můžeme líst pouze po věcech. Oh, můj bože, já tady musím udělat tohle ten dynamický move. Je celkem daleko, ale to zvládnu na první dobrou. OK, moc jsem se otočil. Vy se musíte podle mě, jestli kámo to chápu dobře, jak tahle ta hra funguje, já myslím si, že... Nechci říkat, že jsem expert, jo, ještě to nespeedrunuju, ale brzo budu. Můžete napsat komentář, byl jsem tady předtím, než Vedry tuhle hru speedrunoval. A myslím si, že vy se můžete rozhoupat jako velmi efektivně na... Ne, beru spát. Hopla. Kámo, ale to byl dobrý jump. Úplně jak Svarta jsem odletěl. Hopla. Jo.
Jo, kámo, zarvi tam tu ruku. OK, musíme to udělat znova. Problém je, že když tady přeletíme, tak letíme úplně dolů. Nemůžu chytnout úplně ten okraj tady. Můžu, dobrý, nemusíme skákat na ten poslední. Moje přemýšlení venku z krabice nám přineslo kvalitní ovoce. Akorát teď úplně, OK, budu se prostě držet a doufat, že to dopadne dobře. Kámo, já jsem ničeho tady nedosáhnul. Já jsem tam měl někam přeskočit, ale dobrý, aspoň jsme nespadli úplně dolů. Tohle byl celý zajímavý proces. Byla to příjemná vyhlídková jízda, musím říct. OK, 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 musíme pozorovat. Podle mě se musím tady někde pustit, ale kámo. Ne. OK, to byla zkušenost. Upřímně ani nemůžu být naštvaný, já jsem se dostal o tolik dál než předtím, že teďko mám ještě takový ten dopamínek z toho, že hej, kámo, děláme progres. No, bože, tohle je progres, ale dozadu, kámo. Kolikrát to musím udělat, abych se to naučil? Opravdu, řekněte mi, jaký je to číslo. Mně přijde, že já prostě pořád absolutně nevím, jak to tady udělat. Když se mi to někdy povede, tak vlastně nevím, proč se mi to povedlo. Ačkoliv nutno říct, že tohle popisuje asi celý můj život. Ale nemůžu být v takovém mentálním stavu, já to hraju teprve 20 minut. Tady čekají ještě hodiny a hodiny. Dámy a pánové, mám takovou teorii. Mám totiž pocit, že když muži dovrší 30 let, nebo když začne něco, čemu se říká krize středního věku, že začnou prostě jednoduše mít potřebu udělat si podcast. Jo, to je taková má teorie. Protože mě teďka začíná být 30 a nebudu lhát, už ta myšlenka se mi spontánně jednou v hlavě vyrojila, ok? Říkám si, myslíte, že je to v nás geneticky zakódovaný a taky mě zajímá, jak s tím vlastně nakládali jako kdysi, jo? To já pořád nevím, co tady mám udělat. Já se můžu chytit! Ne! Jo! Kámo, ono to působí hrozně mateně. Jo, přesně kámo, přesně, teď jsem to úplně zajebal nejvíc, ne? Ne! Nahoru, kámo. Musíš, počkej, já půjdu středem, strategicky tady na kraj. Ne! OK, nevadí, nejsem dole, kámo, já už jsem to pochopil úplně. Já cítím, jak mi rostou nový neuronový spojení v palici, OK, teďko. Tohle ten flip nebyl něco, co by zrovna naznačovalo, že mi rostou nový neuronový spojení. No tak občas to znamená, že vám taky jiný umírají, no. Tak je další pokus, kámo. Žádnej fumble, kámo. Jedeš, OK, dobře, netrefili jsme to na první dobrou, vůbec ničemu nevadí. Jo, můj bože, jsem někde. Neříkejte mi, že mám jít dolů. Já chci jít nahoru, nechci dolů. Ne, to se mi vůbec nelíbí. Co po mně ta hra přesně chce? Já musím tamhle. Už vidím! Drž se, kámo! Yes! OK, máme další pokus. Hopla! Yes! Takže, vy se v podstatě nesmíte tady dostat na kraj. A tahle ta poslední se točí zatraseně rychle. What the hell? Takže každá další se točí rychleji. Takže tam to bude muset být velmi dynamický pohyb, co musíme udělat na konci. Tak, to jsem úplně extrémně, ale víte co, nevadí nic. We go again, jak by řekl XQC. Než já se tady plandám, držíme se, baby. Tak, jdeme rovnou nahoru. Tak jo, dáme a pánové, znovu. Musím šáhnout co nejvíc na pravo. OK. Ty vole, to klouže jak debil. Miluju to, kámo, miluju. Tak jo, tohle je ten pokus, kámo. Hopla. Nechyce. Dobrý, tak v pohodě. Já musím se chytnout pravou rukou toho rychle točivýho a levou rukou sáhnout po té skále hned nad tím. Jestli tam byla skála, já už se ani nepamatuju, co tam přesně bylo. Takže, hopla, ne, špatná ruka, to není tak jednoduchý, kámo, pojď. Jo, já už jsem se toho držel. Grip mi trošku selhal, nejsem bohužel Adam Ondra, ačkoliv si to občas myslím. Kámo, já mám úplně, mám úplně v břiše, ty vole, takovej ten pocit tý nervozity. To je se nejhorší, že ani nevím, jestli mě to jako někam posune, jo. Jo, další pokus, kámo. Ne. Co to má být? Ono se to nezlehčuje. Aspoň nepadáme úplně dolů.
je důležitý myslet na ty pozitivní věci. Co to bylo za salto, hej? Nevadí, kámo, nevadí, jdeme znova. Takže. Jak jsem to tady říkal? Pravá, levá. Dobrý. Ne, to není dobrý, proč mi se to... Raďo, prober se. Máš tady lezení, kámo, já potomhle už nikdy životně nevlezu na stěnu. Kámo, no tak, jak ti tohle může uklouznout? Víte, ono to tak nevypadá, ale já se bavím. Já docela jako, že miluju utrpení, kámo. A vím, může se vám to zdát divný a všechno, ale do... Ještě, prosím, ještě, kámo. Já chci spadnout úplně dolů ideálně. Tohle není dostatečný utrpení. Tak jo, kámo. Jo, jdeme dál. Ne. Oh, můj bože. Ty vole, ale když jsem tam... Vole, kurva. Jak je možný? Mě bolí ruka, kámo, reálně z toho. Fúha, dobrý chill, kámo. To zvládnem. Já se přijdu úplně jak schizofrenik. Já si procházím všechny, kámo, možný rozpoložení během pár minut. Dobře, to asi není schizofrenický stav. To bych asi nebyl lékařsky přesnej, kdybych tohle zastával. Schizofrenikům se to děje většinou v dalších intervalech. Takže bych to popsal jenom slovy úžasné české kapely Mucha. Mrká mi v hlavě. Nutno říct, že stále nevím, jak ty jumpy fungují. Já prostě zkouším se držet na široko, držet se na úzko, prostě pouštět jednu ruku nejdřív, druhou ruku. Vlastně mi se to občas povede, ale já nevím proč. Já prostě se chytím se tady, rozhoupu se, udělám jumpík a tak jsem se chytil. Ale nemám tušení proč, udělal jsem to stejně jako předtím. Yeah, buddy. Je to skvělý, kámo, upřímně. Kvůli těmhle hrám vznikly počítače a vzniknul internet. A jsem za to extrémně vděčný. Nevím, co bych bez nich dělal. Okej. Drž se, kámo, proč se to ne? Dvě ruce, kámo. A dokonce dvě nohy, ale ten update jako toho, že mu to dojde do mozku, že má dvě nohy, mu ještě nenainstalovali. Tak pojď, to by bylo moc jednoduchý s nohama. V Getting Over It jste taky neměli nohy a dalo se to. Já nevím, kámo. Tohle ta část je za mě fakt hodně prokletá, ale tentokrát jsem se aspoň chytil. Yes, okej. Musíme se držet, jo. Oh, kámo, já tomu nevěřím, já jsem se dostal někam dál. Okej, musíme. Může být hůř, kámo, jsme stále na kolečkách. Okej, přejedeme to, dobrý, bing, chilling. Nejsem si jistý, že se mi ale tohle to povede znova jako replikovat, jo. Samozřejmě se o to pokusím a asi najednou. Tyhle, koho na tohle tam dát hejbající se části, ty kokos, to mě potentuj. Okej, ale hele, dáváme to s větší a větší pravděpodobností, takže jo, kámo, hele, to je ono. Ne. To je popravdě dobře, ono jako zůstat v této jedné části je hrozně fajn, protože tím pádem já jí mám šanci si ji úplně nagrandit, nabiflovat a jo, takže hele, pravá, levá, nahoru, levá, pravá. Bude dobrý, Ráďo. Je to dobrý. Kamo, já jsem to už skoro držel. Vole, kurva. Jo, jsem tam, kámo, jsem tam. Okej, teďko žádný uspěchaný věci, kámo. Pojď. Okej, já se musím chytit úplně nejvíc na levý části. Takhle, pojď. Pojď, Tomáš. Yes! Můj bože, dámy a pánové, nerad to říkám, ale jsem absolutní frajer, prostě jednoduše. Frajer jak bajer, a to jsem ani nemusel, nebudu tohle říkat, to jsou osvědčení, kámo, to se nešíří. Tak, ale teď tamhle natáhni ručku nahoru, buď tak hodnej, no a hala, máme tady jakýsi okno, já teď přemýšlím, která část tady drží, jo, žádná, chápu, my musíme tamhle nahoru, Pojď, kámo. Opa! Tak a co tady po mně teďko chcete, mi vysvětlete? Tady to klouže. Tady ta stěna taky. Co je tady mým cílem, dámy a páni? Chápe někdo? Že já ne? Jako, mě je jasný, že ta hřím se tam úplně vlevo. Já možná to chápu, kámo. Já možná musím vylíst po těch oknech. Možná držej. Jo, to je ono. Kámo, nikdo mě nezastaví. Ani gravitace. Z toho nemám dobrý pocit. Tohle bude precizní move. No, neříkej mi, já tady nebudu dělat dynamický move, nebudu. Yes, ani nemusím! Nevadí.
Vidíte, to je všechno součástí plánu, kámo. Při mě padání odsud bych nesl celkem těžko. Ale ono se to celý hejbe? WTF? Ale je mi jasný, že ještě jednou to budu muset udělat. Minimálně. Možná spíš 10krát, jak se znám. OK. Sixtínská kaple, jedeme absolutně nezastavitelně. Tak teď kudy po mně chcete, abych já šel nahoru? Předpokládám, že po těch okýnkách. V pohodě, tady neteče voda, nefouká tady žádný vítr. Tohle je takzvaný Bing Chilling. No, tak musíme se pustit, kámo. Já mám občas pocit, že mu dochází síla. Že on prostě v nějaký moment... Ne, kámo, ne. Okej, to držíme. Zpomal pád, jo, v pohodě. Mě tohle hra sežrala tolik mozkových buněk, že já jsem ztratil schopnost formovat věty, které by dávaly smysl. Kámo, ale... Okej, já použiju dvojitý Včko. Bude ta cesta. Okej, teďko co, došáneš tamhle, kámo? Existuje šance na, takže já musím z týhle spodní. Kámo? Upřímně, já jsem to možná vyřešil špatně. Já jenom mám problém. Mám totiž pocit, že to správné řešení bude tady odsuť. A nebo taky ne, tohle absolutně nejde. Nějak se tam dostat. Musím být trošku nervózní, nebudu lhát. Říkaj, možná můžu chytit kraj tohodla? Ne, to nejde, okej. Okay. Já nechci skákat, kámo, já se strašně bojím. Já nemůžu skákat tady, okej, já to udělám. Nope, to nebyla cesta. Ty vole, tady se učit skákat není úplně jako, co říct, no, není to na toto nejpraktičtější místo, no. Ale tak blízko jsem při to. Ten milimetry mi chybějí reálně. Možná kámo, musím... Myslím, že to bude to řešení, kámo, já musím... Hopla! Čo chýbalo? Hopla! Jo, já to landnu. O můj bože, to je bůh, tenhle ten člověk. Tak, co teďko? Teď musím po tričku. Okej, okay. To působí stabilně. Můžu se hádám držet jenom toho oblečení, nikoli v toho provazu tady. To by bylo prostě moc jednoduchý. Tak, teď co trenky, kámo? Drží se těch trenek dobře s těch se srdíčkama? Protože takovýhle jsem viděl v Lidlu. Ty vole, ne, já to musím jumpnout. OK, máme doslova jeden pokus, kámo. Vy je nemůžete jako hodit nějak stranou. Oh, OK, jdem na to. Hopla! Jo! Haha! Okej, co dál? Já jsem nezastavitelný, kámo, dobře, tohle mě nejspíš zastaví. To si děláš p***l, jak se mám těch kalhotek. Počkej, já mám nápad. Nemůžeme to chytit ze spoda a prostě to rozhoupat, takže bychom to dali staticky. Hopla! Jo! Hopla! Haha! Kámo, přísám, že já jsem neviděl... Ne! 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 Ne!